Takhle hodný. Za chvilku odjíždíme, ale já jsem tady opravil ještě naprosto něco luxusního. A musím si to jít vyzkoušet. Určitě, je to neskutečná blbost, ale tamhle to jezírko na mě prostě volá, abych si na ní skočil. Jezírko ve Francii, chápete? Jezírko ve Francii. Tamhle to. Tři, dva, jedna. Je to hrozně studený, úplně skutečně moc. Ne, hele, to hlavní, co tady chci sdělit, je to, že jsme prostě dneska ráno byli v Paříži. Den předtím jsme byli v Amsterdamu, v Belgii, v Holandsku na pláži jsme spali. A teď se tady koupou ve Francii, prostě v nádherném jezírku. To je skvělý. Skvělý, fakt, že jo. Cením si to. Vážím si to docela. Jak takhle projíždíme ty místečka fakt jenom třeba na dvě hodinky, tak je to hrozně pojmivý a ta atmosféra úplně se dá nasát prostě jenom v těch momentech. Protože za chvilku to odejde zase. Je to fakt super. Fakt, jeďte prostě někam. Jenom tak. Je to skvělý, tyhle.
Jestli bychom nebyli ve Francii, kde jsme si nekoupili i bagetky, že jo? Ty vole, dobře.